Vážení občané, vážení zastupitelé, dovolte mi, abych zahájil první jednání zastupitelstva. Takže dostojíme zákonu a využijeme zákonné formulace. Já vám budu postupně číst. Před zahájením jednání jsem předposlal osvědčení o zvolení člen zastupitelstva obce podle paragrafu 53 zákona číslo 491/2001 o volbách do zastupitelstva obcí a o změně některých zákonů v platném znění. Konstatuji, že zasedání zastupitelstva bylo řádně zvoláno tak, aby bylo v souladu s paragrafem 91 odstavec 1 zákona 128/2000 Sbírky o obcích v platném znění a konalo se do 15 dnů od uplynutí lhůty pro podání návrhu soudu na neplatnost voleb nebo hlasování. Lhůta uplynula 19.10.2018 16 hodin. Žádný návrh nebyl podán. Informace podle paragrafu 93 odstavec 1 zákona o obcích byla na úřední desce Městského úřadu Lipčice nad Vltavou zveřejněna v souladu se zákonem po dobu nejméně 7 dní, a to od 22.10.2018 do 31.10.2018. Současně byla zveřejněna taktéž na elektronické desce Městského úřadu.